Volkswagen. Na pátém místě se umístila hráčka z týmu Amazonky Anna Vašková. Na čtvrtém místě se umístil hráč ze základní školy Petrovice Dominik Herman. Na třetím místě střelecké soutěže se umístil hráč z týmu Bílý Trhaček Oliver Slovenský. Na místě druhém se umístil hráč ze základní školy Hejrovského Milan Diaz. Na místě prvním se umístila tentokrát slečna ze základní školy 6. z Mladé Boleslavi Veronika Kolářová. Tak nyní přejdeme k vyhlašování celkového umístění na turnaji. Týmy na 6. a 4. místě si odnesou kromě pamětních talířů a diplomů i fotbalový max patářství míčky. Čtvrtý tým získal pro svoji školu golmanskou masku. Začneme kategorii výdek a já si poprosím kapitána, aby si přišel pro svoji cenu. Takže kategorie výdek. Na 6. místě se umístila základní škola Otická. Na místě 5. se umístila základní škola Petrovice.